Ahoj, děláte něco? Pokud si právě připravujete palivové dříví na zimu, pak tohle video je přesně pro vás. A já jsem se s Husqvarnou domluvil na tom, že vám zprostředkuju zase nějakou osvětu ohledně údržby řetězový, konkrétně benzínový pily a taky ostření pilového řetězu. No, protože si myslím, že ostření pilového řetězu je takový populárnější téma, tak tím bych začal a potom v té druhé polovině videa se chci věnovat údržbě, kterou bych rozdělil na takovou tu obecnou. Ta se týká vlastně všech pil bez rozdílu motoru, jestli máte spalovací anebo elektrický, ať už do zásuvky anebo na akumulátor, to znamená řetěz, řezný ústrojí. A ta další část bude údržba specifická právě pro benzínovou řetězovou pilu. Tak pojďme se teď podívat na to broušení řetězu. Připadá mi, že co člověk, to názor, takže broušení řetězu nebo ostření řetězu na jednom pólu pouze pilníkem a jenom tak v ruce, na tom protipólu zase jedině bruskou. Já si myslím, že obojí má něco do sebe, tím pilníkem opravdu jenom z ruky podle voka. To často dělají profíci v lese, kdy si potřebují prostě jenom takzvaně přelíznout ten řetěz, protože i tady platí jako skoro u každého ostření, že lepší je častěji a méně, než to nechat úplně stupit a potom to zbytečně rvát. No a ta druhá část lidí, kteří nedají dopustit na brusku, tak chtějí mít prostě naprosto precizní, perfektní výsledek. Samozřejmě tou bruskou se to těžko bude dělat v lese, takže se to spíš týká lidí, kteří nedělají denně těžbu. A nebo prostě pokud máte ten řetěz už různorodě naostřený, tak si ho potom můžete nechat sjednotit na té brusce. Ale i ta bruska má svoje úskalí, je potřeba, aby ta bruska byla kvalitní, přesná a abyste to s ní taky uměli, nebo ten dotyčný, kdo vám to bude brousit, aby to uměl, aby vám ten řetěz spíš nezničil, aby vám ho nevyhřál, protože potom takhle poškozený řetěz prostě nedrží ostří. Je možný vlastně to kombinovat, brousit ručně pilníkem a jednou za čas to dá třeba přebrousit na tu brusku. A mezi tady těmi dvěma póly je široký spektrum různých přípravků právě na ty pilníky. Tak jsem si vyzkoušel přípravek od Husqvarny a musím uznat, že to je nejlepší poměr mezi jednoduchostí použití, přesností toho výsledku, rychlostí a taky ceny, protože to nestojí moc a ten výsledek je opravdu precizní. Hned vám ukážu, jak se s tím pracuje. Ještě jenom obecně určitě víte, že existují různý řetězy s různými zuby, s různými roztečemi, takže většinou je potřeba i ty vodítka, přípravky a pilníky kupovat přesně na ten daný řetěz. Já tady mám konkrétně řetěz X-Cut, což je řetěz, který si Husqvarna vyrábí přímo pro sebe. V minulosti měla několik dodavatelů, má je teda doteď, ale navíc ještě teď vyrábí vlastní řetězy, který se právě značí X-Cut, vyrábí si je přímo ve Švédsku. Ty řetězy mají několik benefitů, udávají, že to ostří vydrží díl, takže to nemusíte tak často ostřit, že ten materiál je tak kvalitní, že se tak rychle nenatahuje, to znamená, nemusíte to tak často dopínat. No a za třetí já dodávám, je to taková maličkost, ale pro běžného uživatele docela šikovná. Je tam na řetězu jeden barevný spojovací článek, takový zlatavý, pomocí kterého vy si můžete určit vždycky, kde začínáte brousit a nemusíte používat žádný značkovač. Pokud běžně brousíte od libovolného zubu, tak to můžete s výhodou využít. Pokud třeba brousíte od toho nejpoškozenějšího zubu, tak to pochopitelně využít nemůžete. Šikovný je, že Husqvarna udává všechny ty parametry řetězu, to znamená rozteč, šířku vodícího článku, počet článků, dílku lišty, na kterou to pasuje, ale taky právě číslo přípravku pro ten konkrétní řetěz a taky samozřejmě průměr pilníku. V tomhle případě 3/16 palce, což odpovídá 4,8 mm. No a navíc ještě z druhé strany máte všechny ty úhly a taky jaký má rozdíl mezi zubem a omezovákem. Podle toho si tím pádem můžete kupovat samostatně tyhle ty vodítka a nebo, jak lidi říkají, kulatý, ale já si myslím, že to je válcový pilník, takže válcový pilníky. A nebo samozřejmě můžete rovnou koupit celou sadu, kterou Husqvarna nabízí, kde je jak to vodítko, tak 2 válcové pilníky, plochý pilník na omezováky a taky taková univerzální rukojeť. Tu má Husqvarna, myslím, taky patentovanou, vyrábí si to přímo zase ve Švédsku. Můžete tam nandat jak ty válcový, tak ty plochý pilníky. A šikovný je, že stejně jako na řetězu je označení SP33G, tak i tady na tom balení je přímo SP33G, takže víte, že tahle ta sada perfektně pasuje přímo tady na ten řetěz.
No a abyste mohli použít to vodítko, je potřeba si tu pilu nějakým způsobem upevnit. Pokud jste v lese, můžete si pořídit takový kozlík, ale pokud jste v dílně, ideální svěrák. Do rukojeti nasadím válcový pilník a teď k tomu vodítku. To vodítko se skládá z několika částí. Nás teď bude zajímat tahle ta část tady s těmi válečky. Tohle to je potom pro broušení omezovacích zubů, takže je potřeba to odklopit a můžete strát do strany, dopředu nebo na druhou stranu, to už je jedno. Ale co nás teď zajímá, jsou tyhle ty šipky, protože ty vždycky musí směřovat ke špičce lišty. Pokud brousíme normálně, to znamená, chceme nabrousit všechny zuby teď stejně, tak si můžeme najít ten zlatý spojovací článek a můžeme nasadit vodítko. Ty šipky jsou důležitý, protože pokud byste to dali obráceně, tak sklon těch válečků by byl přesně opačný než je sklon těch zubů. A vy potřebujete, jak se ten zub průběžně obrušuje, abyste byli čím dál tím níž, prostě kopírovali hřbet toho zubu. Takže proto to vodítko musí být vždycky tím správným směrem. Nasadíte to takhle mezi zuby, no to tam hezky zapadne, nasadíte pilník. V podstatě se musí opírat o oba ty válečky, vést ho středem, rovnoběžně s těmi boky. To je jediné, co si v podstatě musíte hlídat. No a pak už jedete. Pokud ty zuby jsou běžně opotřebený, tak stačí 3 až 5 tahů a můžete jít na další zub. Jeden zub zase nasadím a zase 3 tahy. 1, 2, 3. A takhle jedu jeden zub, dokud neudělám vlastně celý řetěz, což poznám zase podle toho, že dojdu až k tomu zlatému spojovacímu článku. Tak nebudu vás teď zdržovat tím, že budu brousit celý řetěz, ale musím si pamatovat, že už mám 3 zuby nabroušený, abych pokračoval tím 4., protože kdybych znovu nabrousil ty už jednou nabroušený zuby, tak by byly kratší než ty ostatní. To je největší úskalí u toho ručního broušení, že se vám postupně může měnit délka těch zubů, některý obrousíte víc, některý míň. Proto je nutný počítat počty těch tahů, tlačit zhruba stejně, ale to dostanete do ruky velmi rychle, toho bych se nebál. Tak, máme jednu stranu naostřenou, jdeme na druhou. Pořád přípravek směřuje šipkama dopředu, akorát to vlastně trošičku povotočíme a musíme jít z druhé strany. Tady z té strany je to dokonce pro mě pohodlnější, akorát prostě tlačím na druhou stranu, ne tak, jak jsem byl zvyklý doteď. Tak a jedu 1, 2, 3 a zase posunu, nasadím 1, 2, 3, zase jeden zub. Pokud někdo třeba má už tupější pilník a tlačí hodně do strany, tak by mu ten řetěz mohl ujíždět. V tom případě se nebojte si pilu zabrzdit. Jo, ale zase po každém přendání zase odbržďovat. Mně by se to nechtělo, takže radši používám ostrý pilník a netlačím na něj tolik, takže se mi nehne ani ten odbržděný řetěz. 2, 3. Zase dojedu až k tomu zlatému spojovacímu článku a vím, že mám nabroušeno. Tak, tady je. No a tím to nekončí, protože ne po každém broušení zubů, ale třeba po každém 3. broušení zubů, v závislosti na tom, kolik z toho zubu ubrousíte, je potřeba snížit taky omezovací zuby. Zase použiju tu samou rukojeť, hodím si tam ten plochý pilník a použiju tohle vodítko. Není to jenom měrka, je to skutečně vodítko, to znamená, brousíte přes něj. Má tady 2 polohy pro měkký dřevo a tvrdý dřevo, protože pro to měkký dřevo můžete ten omezovací zub snížit víc. A to, co považuji za docela zásadní oproti takovým těm nejlevnějším vodítkům, který jsou rovný, a vy po tom snížení zubu musíte většinou ještě dobrušovat tu hranu, že tady to má přesně ten sklon, který potřebujete. A rovnou ten omezovák snížíte a zbrousíte pod tím správným úhlem. V tomhle případě už nemusíte řešit levou, pravou stranu, takže jenom takhle jednoduše nasadíte a přímo přes tu měrku a zároveň vodítko to prostě takhle zbrousíte. Kdy vlastně začít ostřit, jak jsem říkal, raději častěji a méně. Obecně, jakmile zjistíte, že ta pila už nejde moc do řezu, místo krásných celistvých hoblin jsou to spíš takový prášivý piliny, tak to je samozřejmě známka tupého řetězu. Často ten řetěz taky potom začíná podřezávat a tak dál. Takže to je chvíle už ta nejvyšší, kdy je potřeba znovu ostřit. Takže máme sražený i omezováky, řetěz krásně ostrej, troufnu si říct jako novej a jdeme na údržbu. V podstatě nám stačí klíč, který je dodávaný k pile
A stlačený vzduch je skvělá věc. Samozřejmě v lese asi těžko, ale pokud máte možnost v dílně nebo na dvorku, tak doporučuji stlačený vzduch. Pokud ho nemáte, tak určitě nějaký kartáč, nylonový na ty jemnější věci a nějaký třeba mosaznej anebo bronzový na takové ty hrubější věci. Nikdy nepoužívejte ocelový kartáč, řeknu vám potom proč, poničili byste si prostě některé ty povrchy. Takže ta první část se týká údržby řezného ústrojí, to je společný všem řetězovým pilám, ať benzínovým, elektrickým, akumulátorovým. Je potřeba to čas od času čistit, pokud třeba děláte v kuse několik hodin, řežete, ať už v lese těžíte nebo na zahradě třeba potom porcujete. I během toho je lepší občas to sundat a vyčistit. Proto třeba se nesmějou lidem, kteří si berou do lesa několik řetězů, protože se jim nechce ostřit, tak si tam ty řetězy prohazujou. Pokud člověk ty řetězy po nějaké době mění, tak ho to tak trošku donutí rovnou vyčistit lištu, ten prostor, mazání, takže to má taky něco do sebe. Takže jako první se povolí tyhle ty matice. Tady je to vymyšlený tak, že ty matice zůstanou vlastně rovnou na tom krytu. Tak, teď sundáme řetěz. Vyndáme lištu a máme krásný přístup tady k tomu. Mechanicky očistit, co jde. Hlavně udržovat v čistotě tenhle ten mazací kanálek a taky navazující kanálek, který vede do té lišty. Jinak v liště jsou ty mazací kanálky dva, z jedné strany i z druhé strany, protože se předpokládá, že tu lištu občas prohazujete, protáčíte. To je ten důvod, určitě jste si to někdy všimli, že někdo má ten nápis vzhůru nohama. Vůbec to není chyba, je to naopak správně, protože většinou ta lišta trpí na té spodní hraně a to i když třeba zvlášť profíci často řežou tou horní hranou. Doporučuji naučit se to i laikům, protože to má spoustu výhod, je to efektivnější, ty plyny vám vlastně neprochází přes tady to pohonné ústrojí, ale je to trošičku nebezpečnější, musíte to prostě mít v ruce. Takže jednou za čas je taky dobrý, pokud zjistíte, že tam je otřep, znovu použít ten plochý pilník a ty otřepy srazit, aby vám ten řetěz nezačal třeba podřezávat. A jednou za čas je fakt taky dobrý tu lištu otočit. No jinak je potřeba vyčistit tuhletu vodící drážku. Nedoporučuji dělat to šroubovákem, protože ten je konický, takže nevyčistíte úplně takový ty rohy, co tam jsou. Takže na to je opravdu takovýhle háček, korunová záležitost. Když tím to krásně vyčistíte, zase stlačený vzduch, tady na to funguje úplně bezvadně, tím dostanete ven úplně všechno. Profoukněte i ty mazací kanálky. Co se týče tady toho vodícího kolečka na špičce, tyhle ty lišty X-Force od Husqvarny už mají vlastně samomazný ložisko, který je namazaný na celou dobu jeho životnosti, ale určitě se setkáte ještě s lištama, který tam mají takový otvor pro mazání. Je potřeba tam vtlačit mazací tuk. Rozhodně tam nestříkejte moji oblíbenou VD40, protože ta by vám naopak ten mazací tuk z toho ložiska vymila a bylo by jenom otázkou času, než by se vám to zadřelo. Takže pokud se vám to kolečko točí třeba špatně, klidně to můžete něčím vyčistit, ať už VDčkem nebo nějakým čističem, ale hned potom po vyschnutí to musíte pořádně namazat mazacím tukem. Pokud možno co nejvíc vyčistíme celý tenhle ten prostor, tak i tady to, aby nám perfektně fungovala ta brzda a můžeme to vlastně zase montovat zpátky. Řetěz dáme pochopitelně tak, aby nám řezal. No jo, občas se stane, že to někdo dá obráceně, ale to velmi záhy zjistíte, když vám to neřeže. Dáme kryt nazpátek. Takže dotáhnout, tak aby když lehce zaberete, tak abyste zhruba půlku těch vodicích článků vytáhli ven, ne víc. No a samozřejmě během práce kontrolujte, případně řetěz dotahujte. A to je zase výhoda těch řetězů X-Cut. Empiricky prostě je prokázaný, že se protahují pomaleji, to znamená, nemusíte tak často během práce dopínat. Tak to byla taková ta obecná údržba řezného ústrojí, která se týká všech řetězových pil a je společná pilám, ať už jsou benzínový nebo elektrický. Teď se pojďme věnovat údržbě konkrétně benzínové pily, protože to je trošku specifický. Na tu údržbu je benzínový motor samozřejmě nejnáročnější. Husqvarna pro odstrojení používá zase ten univerzální klíč. Trošku jsem se tomu pousmál, protože já mám pilu, kde se to dá udělat beznářadově. Jenomže v okamžiku, kdy jsem tady sundal tu kapotu, tak mi spadla čelist.
protože se mi tady najednou odkryl úplně celý motor, zatímco u té mojí pily je tam vidět jenom filtr a trochu svíčka. Jo, a tohle to ne. A přitom ta údržba je důležitá dělat i na tom válci. Takže znovu, očistit, pokud jsou tam pyliny, ideálně vyfoukat tím stlačeným vzduchem. Foukat vždycky tak, abyste ty pyliny spíš dostali ven, než abyste je nahňouceli ještě víc dovnitř. Důležitý je tohleto chlazení, tyhle ty žebra. Na ty se samozřejmě chytá materiál. Ta úprava povrchová je udělaná tak, aby se to na to chytalo co nejméně. Proto nikdy nepoužívejte ocelový kartáč, kterým byste tu povrchovou vrstvu poničili a pak by se vám tam ty nečistoty právě nalepovaly. Co je hodně důležitý, protože to jsou, jak já říkám, plíce spalovacího motoru, je ten vzduchový filtr. Jsou různý typy provedení. V závislosti na tom použijte metodu čištění, která je k tomu vhodná, to najdete v návodu. Pokud je to nějaký filtr, který jde třeba vyprat, tak ho klidně vyperte. Pokud je to filtr, který se prát nemůže, tak ho přinejmenším zase očistěte, pokud možno nějakým měkčím kartáčem. Pokud použijete stlačený vzduch, tak zvenku jenom tak jako ze strany, abyste to nenacpali do těch pórů a potom to vyfoukejte vzduchem hlavně zevnitř směrem ven. A pokud ten filtr není nějak vyloženě špinavý nebo zamaštěný, prostě máte pocit, že přes něj ten vzduch pořád krásně může, není problém ho nasadit zpátky. A jinak kupte novej, je to spotřební materiál za relativně pár korun. To samý svíčka. Pila krásně chytá, jde do otáček, všechno funguje, nemá cenu se svíčkou nějak zabývat. A na druhou stranu, pokud něco je špatně, zjistíte, že ta svíčka už není úplně v kondici, kupte svíčku, která je pro tu pilu doporučená, nebo přímo od toho výrobce. Nemá cenu, pokud máte pilu za 15-20 tisíc, šetřit na svíčce. Takže zase takhle jednoduše vyčistíme ten motorový prostor. Může se i tady z boku odšroubovat tenhle ten kryt ventilátoru a vyčistit i tahle ta část, ale jinak tím vlastně naše práce skončila. Co se týče nějakého seřizování, záleží samozřejmě na tom, jakou máte pilu. Tohle je pila, já říkám, takový vyšší střední třídy, říká se farmářka, nebo Husqvarna používá taky slovo rančerka, protože to historicky má i v názvu svých pil. Ta má sice ještě karburátor, ale už je elektronicky řízený, takže odpadá seřizování volnoběžných otáček třeba v závislosti na nadmořské výšce. Odpadá taky přepínání, sání pro zimní režim, ale pokud vy to na svojí pile máte, tak se tomu pochopitelně taky věnujte podle návodu k použití. Kapotu nasadíme zpátky, no a tím máme očistu hotovou. Můžeme pokračovat v práci. Ale pokud tu pilu teď potřebujeme uložit, musíme udělat ještě dvě věci. Pokud používáte bioolej, ať už protože musíte, nebo z vlastního přesvědčení, to je jedno, nikdy s ním pilu dlouhodobě neskladujte, protože ty biosložky začnou tak jako rozsolovatě a jsou schopný vám ucpat tu mazací soustavu. Takže to bych doporučil před uskladněním vždycky vylít ten bioolej, nalít tam minerální olej a nechat pomocí toho minerálního oleje propláchnout vlastně celou tu mazací soustavu. Pak tam ten olej, pokud je minerální, samozřejmě můžete nechat, to ničemu nevadí. Benzín vylít určitě taky, protože některé benzíny obsahují biosložky, není to dobrý to tam nechávat. A další věc je čerstvost. Není úplně rozhodující, jaký používáte benzín, ať je to 95 nebo 98, ale důležité je, aby byl čerstvý, aby nebyl třeba starší než 1 měsíc. V té souvislosti si dovolím ještě jednu neplánovanou reklamu. Zatímco tohle všechno mám vlastně od Husqvarny, tak tohleto jsem si koupil za svý, protože jsem to chtěl vyzkoušet. Je to alkylátový palivo XP Power 2, má několik výhod. Za prvý je stabilní, vydrží i rok otevřený a pořád je jako čerstvý. Za druhý je v něm už namíchaný Husqvarní špičkový olej pro dvoutakty, takže nemusíte řešit olej, jeho míchání a tak dál. Za třetí je šetrnější k motoru, myslím, že tolik nekarbonuje a i k obsluze, protože ty emise nejsou prostě tak škodlivý. Samozřejmě má jednu pro někoho zásadní nevýhodu a to je cena. Je prostě 2 až 3krát dražší než běžný benzín, ale jak říkám, je už v něm obsažený ten olej. Nicméně pokud někdo dělá fakt často na to štěžbu, tak samozřejmě takovýhle benzín pro něj vůbec jako nepřichází v úvahu. Ale zrovna pro takového občasného uživatele jako já se to vyplatí, proto jsem si ho opravdu konečně koupil. Já už dneska na benzín vlastně nemám kromě řetězové pily nic. Všechno mám elektrický, akumulátorový, auto na naftu. Mám tam v zásobě benzín, který už je v podstatě nepoužitelný. Takže
byl sice levnej v uvozovkách, ale vlastně byl drahý, protože ho můžu vyhodit. Zatímco tohleto i rok po otevření by mi furt fungovalo. Dokážu si představit, že pro lidi, jako jsem já, kteří to berou prostě jednou za čas a chtějí mít vždycky k dispozici jako čerstvý a navíc špičkový palivo, tak tohleto má něco do sebe. Proto jsem si to koupil. No, co říct ještě závěrem? Vím, bylo to strašně dlouhý, strašně moc informací a určitě spoustu informací jsem taky zapomněl, ale pokud by vás zajímalo ještě něco, k čemu jsem se nedostal nebo na co jsem zapomněl, klidně mi to napište. V nějakém dalším videu se k tomu ještě samozřejmě můžeme klidně vrátit. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a řezejte něco.